Dobrý den. Dobrý den. Tarec. Tarec. Čau. Tak, už mě znáte, akorát teda Silva Frenca a Renzo Silva. Ahoj. Ahoj. Ahoj pánové, jak se máme? Dobře, co? Jo, dobrý. Jak budeme dneska hrát? Kluci proti holkám. Kluci proti holkám. Hej, to není. Je to fér. Není. Nějak nakombinujeme. Nenakombinujeme, prostě kluci proti holkám, jinak nebudu hrát. Však počkej, až prohraješ. Neprohraju. Jo, Já zásadně neprohrávám. Se ještě budeš divit. Neznám prohru, jenom vítězství. No jo. Nevěř. Jdem. Promiň. Dobrý. Jseš v pohodě? Jo. Máš zabíjet, nekecat. Zát se nebereme! Krátče! Tak, a vyhráli! Jo, já! Jsou nejlepší! No jasně, jsi nejlepší. Lamy! Proti ženským, že? Silvi, nezajdeme na kafe? Ale když pro mě já nemůžu, teď za přítelem. Ne!